Dali mi ochutnat vína a novej třmitivej šat. Řekli mi, tudy cesta vede, není jiná a jaký akordy hrát. A já ty šaty vzal a zahodil, chci umřít nahej, jak jsem se narodil. Hodím si korunou a jestli padne to, letíme za duhou, rezavou raketou. Do Bolívie na banány, na trochu zatancovat si piany. Kolem se hlály žoky plný koky, ale to zůstane jen mezi námi. Do Peru prádlo a chvátám, do Peru na karneval. Já tam se poperu v hospodě po rumu speru, abych se trochu adaptoval. Tu špečku koření, balenou v papíru, smot tebe dáme si jako dýmku míru. A jenom pro tebe zachráním pralesy na dobrou náladu. Ten flašku Hennessy to Bolívie na banány, na trochu zatancovat si piany. Kolem se válej žoky plný koky, ale to zůstane jen mezi námi. Na cestě potkáme papeže na koni, sněhuláky v sauně, hrušky na jabloni. Jedeme lisovat dobroty z kaktusu, umíme cestovat, hlavy na ubrusu. Do Bolívie na banány, tak trochu zatancovat si indiány. Kolem se válej žoky plný koky, ale to zůstane jen mezi námi. Do Bolívie na banány, tak trochu zatancovat si indiány. Kolem se válej žoky plný koky, ale to zůstane jen mezi námi. Yeah.
s náma houpá. Jede vlak, no a my jedem v něm, vlak s ucpaným komínem. Lidi řvou, zmatkujou, kdo ví, zda to přežijem. Pojďme suky dálej, stoupa pára stoupa, nastupná to dálej, ať to s náma houpá. Zastavit na to není čas, musíme jet na doraz. Připoutat, nekecat, jestli protrhla se hráz. Nejlíp to vydejchal našim výrastopičem. Jedou si na koksu a zatím neví o ničem. Strojvůdce je starý satanáš, že nás všechny na guláš. Vítám vás, jedem dál, ty nemáš, tak tady máš. Máme tu houby sušený, nebo dva roznovy makový, jídelní už narvaný, no prostě věci takový. Každý z nás to jinak má, nelezmí, ten pospíchá, záleží na každém, kdo jinak si to namíchá. Já ji předtím zastavili. Vidím, co tam zůstane více. To vyjeli. Já jdu. To rozežíval vůbec. To jsem si potřebuje rozežívat. Ale ty musíš závodit. To
Závodníka, čili nejmladšího šoféra, který vlastně v cestách ještě jezdit ani nesmí, ale na traktoriádě si zazávodil a já poprosím, aby tady přišel Petr Ondračka, 13letý hoch z Palkovic. Tak určitě budoucí traktorista, jasné ruky v kapse, tak chodíte nejdřív, tak vyskočit, tak holky předají pohár. Už je byla obsadní. Možná i hubička, asi ta brzdíka, ne? Tak bez hubičky. Tak, já mám ještě volnou. Já jsem Hubička. tam byl ředitelem pořádku. Prezident. No a první místo. Traktor Láďa. Druhé místo prezidenta Láďovi bylo přát. Takhle dělá hodost, to ještě poskýská, jasné. To je prostě prezident. Tak místo prezidenta poblahopřeju já, jestli můžu. Aha. Láďa mi poděkoval, že nechřáč. Takže vás poblahopřeji.